Vážení občané, vítejte u dalšího vydání Hrušeckého videozpravodaje. Přinášíme vám novinky a důležité informace z naší obce. Pojďme se na to společně podívat. Stojím u nových podzemních kontejnerů v naší obci. Jsou moderní a pomáhají udržovat pořádek. Pokud jsou však plné, nelze odpad odkládat vedle nich. V takovém případě využijte jiný podzemní kontejner nebo odpad uložte na sběrném dvoře. Naše děti se už tento týden připravují i s naší mateřskou školou na nový školní rok. Těšíme se na všechny děti, které přijdou k nám do mateřské školy a ty se zase můžou těšit na nové hry, hračky, divadla a dokonce i plavání. Ve třídách se všechno už chystá a připravuje a my se zase budeme těšit na děti, které přijdou k nám. Bartolomějské hody skončily. Rád bych poděkoval všem návštěvníkům za hojnou účast a organizátorům za zdárný průběh této čtyřdenní akce. Hody se vydařily a budeme se zase těšit příště. Vážení spoluobčané, milí farníci, tímto bych vás rád pozval na mši svatou, která bude v sobotu 30. srpna v 19 hodin v našem kostele svatého Bartoloměje. Při této příležitosti poděkujeme Pánu Bohu za letošní sklizeň, za všechno, co se nám urodilo na vinicích, zahradách a zahrádkách. Těším se. Pátek 29. srpna proběhne v naší obci druhé kolo čipování popelnic. Pokud vaše domácnost ještě nemá popelnici očipovanou, nechte ji prosím na ulici. Pracovníci ji očipují a označí štítkem očipováno. Děkujeme za součinnost. A to bylo z dnešního zpravodaje vše. Děkujeme, že nás sledujete a těšíme se na vás opět příště.